Já jsem Lukáš Jelínek a v projektu Turis se věnu především administraci serverů a částečně taky tvorbě a redakci dokumentace a nějakým věcem ještě dalším, co je zrovna potřeba. Přednáška bude na téma virtualizace, či přesněji řečeno kontejnerizace serverů pomocí technologie LXC, kterou v projektu Turis používáme. Tak nejdřív, k čemu vůbec v potřebujeme servery? By se řeklo, vlastně jako děláme hardware, tak jako na co servery, čemu jsou vlastně potřeba? No, těch serverů je potřeba překvapivě hodně a na velký počet různých účelů. Tak samozřejmě, vzhledem k tomu, že máme vlastní operační systém, přestože je založený na, na vlastně specifický linuxové distribuci OpenWRT, tak máme tam celou řadu vlastních softwarů. A navíc OpenVRT vlastně kompilujeme, takže potřebujeme servery, na kterých se kompiluje a sestavuje a prostě vytváří se celé to, to co je okolo, to znamená balíčky, instalační obrazy neboli medkity. A to vlastně funguje tak, že máme systém Jenkins. Jenkins běží sám na jednom serveru, který jsem značuje jako master. a pak je několik dalších serverů, na kterých probíhá přímo to buildění, kterým se říká slavy. A myslím, že tato terminologie je teďka už trochu ne nekorektní, ale my ji pořád používáme. <koh> Další účel je repozitář balíčků, instalačních obrazů a dalších souborů. E, to znamená vlastně, když se, když se ty naše zařízení aktualizují, tak si, tak si sáhnou na ten server, podívají se, co je tam novýho, pokud nic, tak samozřejmě to Končí. pokud zjistíte, že tam je nový systém nebo nová, nový nějaké balíčky, nový verze balíčků, tak se stáhnou a nainstalují se. Jsou tam i další soubory, typicky třeba pokud budete používat virtualizaci právě ve formě LXC, tak vlastně tam jsou obrazy, obrazy těch Linuxových distribucí, které si můžete nainstalovat a používat, takže to taky se vlastně tahá od nás plus si tam můžete samozřejmě dát i vlastní, ale prostě my poskytujeme nějakou základní sadu. Další část je podpora výroby. Ta výroba, to se můžete podívat na YouTube, jak to přesně probíhá, je to v firmě Morelli v A ta výroba nespočívá jenom v tom, že se fyzicky osadí ta deska a stačí se to do nějaké krabičky, ale je potřeba tam, potřeba tam dát firmware, to znamená zavaděž u a Turis OS, ten vlastní operační systém, a taky to všechno testovat, jestli to funguje tak, jak má. Takže na to potom slouží naše infrastruktura, která se nachází přímo v té továrně, a tam jedna, která běží, běží náš software, a plus jsou k tomu další severy, které z toho třeba sbírají logy, aby se dalo zjišťovat, jestli jsou nějaké problémy, tak co se tam stalo, nebo eh, potom vlastně je tam propojení přes. Eh, který jsou na těch zařízeních, aby vlastně ty zařízení pak dostali přístup do systému Sentinel. Další část je ten zmiňovaný Sentinel, což je poměrně rozsáhlá záležitost. Kde tam je vlastně část, která je detekční, která sbírá detekce útoků ze zařízení a to, jak ve smyslu analýzy logů z firewallu, tak jsou tam tzv. minipoty, čili minimální hanipoty, který vyložně lákají útočníky na to, aby si tam zkusili něco udělat a ona je to zachytí a vlastně odešle, odešle ten pokus o útok do, do, toho systému Sentinel. To proběhne nějakým zpracováním, jsou tam pipeliny, které jsou škálovatelné jak vertikálně, tak horizontálně, to znamená, ta pipeline se dá rozhodit podélně vlastně na, na víc serverů a i těch pipeline je už, standardně víc podle typu těch zpracovávaných dát, plus se dají i pro jeden typ, to znamená třeba z minipotu, se to dá, pokud to výkonově nebude stačit, rozházet, že bude víc těch pipeline a poběží to paralelně. Tohle to všechno následně jde do několika cílů. První cíl je dynamický firewall, což znamená, že vlastně v kdy to vyhodnotí, že skutečně někdo je útočník, to se počítá vlastně na základě toho, že že v nějakém časovém úseku to detekuje víc zařízení, ten útok, tak, tak, ten, tak ten počítač je označený za útočníka a vlastně ta adresa jeho, ta se dostane do dynamického firewallu a rozdistribuje se na všechny zařízení, které to mají zapnutý, že to mají přijímat. To znamená, vlastně v během několika sekund to dostane, dostane celý svět. A na to jsou potřeba taky samozřejmě servery, na tohle to všechno. Plus tam máme ještě... Sentinel View, což je vlastně mechanismus pro zobrazování toho, jaký útoky jsou, jaký třeba hesla se aktuálně vyskytují a podobně. Poslední kategorie jsou vstupy, výstupy. Máme bezpečnostní tým CIRT, který, který vlastně na základě tohohle toho dělá nějaké své analýzy a potom publikuje varování třeba před určitýma typama útoků. V minulosti, když běžel projekt CTI, tak vlastně ty, ty zařízení naše, které byly ve veřejné zprávě, tak z nich ty útoky, to se posílalo ještě na Nukip a Nukip zase dělal si nějaké svoje analýzy pro tu veřejnou zprávu. Další část je e-mailová infrastruktura, protože když si chcete nechat posílat notifikace ze zařízení, tak jako standardně je to vypnutý, můžete si to zapnout a buďto si tam můžete dát vlastní server, anebo využít to, co nabízíme my, to znamená dáte si tam, chcete prostě, používat infrastrukturu Turis a nemusíte se o nic starat, bude to prostě přes nás. Pak máme servy na dokumentaci, což je vlastně, aktuálně jsou dvě části, jednak je oficiální dokumentace, kterou spravujeme čistě my, a e, Wiki stránky, což je vlastně komunitní dokumentace, kam může přidávat návody a další věci kdokoliv. E, máme uživatelský fórum, čili tam můžete mezi sebou diskutovat, sdílet tam nějakou svoji praxi a tak dál, prostě jako klasický užatelský fórum. Poměrně nová věc je měření rychlosti, protože my jsme v minulosti nabízeli možnost měření přes NetMeter, což byl vlastně kdysi, dělalo se to pro telekomunikační úřad, ale ten projekt už poměrně jako před delším časem skončil a ten NetMeter fungoval, pokud jsem, čistě pro účely turisu a nebylo to úplně ono, protože už se o to nikdo nestaral. Už to prostě jenom běželo. A, a jako nikdo nevěděl potom, co, co se tam může s tím dít. Takže jsme vlastně před několika měsíci spustili uh, vlastně na, naš, na, naše řešení, založené na, uh, na nástroji LibreSpeed, což je vlastně nástroj, který uh, se připojuje na různé servery po světě. když si zjistí, který je, který je nejvhodnější pro to měření, případně se dá i vybrat explicitně. A vůči tomu serveru se ta rychlost měří. My jsme kromě toho, že jsme udělali tu, tu část, která měří, tak jsme poskytli i vlastní server, aby jsme vlastně tomu projektu něco i vrátili. Takže máme i vlastní server LibreSpeed a tím pádem v Česku jsou v tuhle chvilku dva servery. Je ten náš a dřívější server CESNETu. Potom máme e, vlastně monitoring, používáme Zabbix, používáme ho na monitoring nejenom serverů jako takových, ale i e, velké části toho, co na, na těch serverech běží. To znamená, třeba jednotlivé komponenty Sentinelus tam monitorují e, ty mailové komponenty, e, databáze a tak dále, tak dále, jako je tam toho strašně moc. Postupně se to takhle tam překlápilo, protože my jsme něco dřív monitorovali jinde, měli jsme, měli jsme Influx, měli jsme Grafanu a podobně, ale pak nakonec jsme to skoncentrovali, všechno vlastně do, do toho zabixu. Pak jsou tam nějaké pomocní věci, například si sami spravujeme DNS záznamy pro turistické domény, takže máme DNS master, který slouží k tomu, že se tam spravují, což děláme tedy taky ansiblem, spravují se tam e, záznamy a od tam se to potom překlápí dál na veřejný servery, který už jsou zase v, v moci administrátorů CZNICu. Pak máme samozřejmě servery na zálohování různého typu. Máme server na sběr logů ze Sentinelu, z továrny, ze serverů. Máme VPN pro účely ty továrny a ještě nějaké drobnosti, které se teďka nevybavuju, ale jako ještě tam pár serverů takových je. Pak ještě využíváme servery, které nejsou naše turistí, ale jsou jako společný pro celý CZNIC, což je například GitLab, kde zpravujeme zdrojový kódy a máme tam nějaký wikistránky a takové věci. Metermouse pro interní komunikaci, e-maily, kancelářskou e a plus zase nějaké nějaký další věci, které se různě obměňují podle toho, co je zrovna potřeba. RTčko jsem ještě zapomněl zmínit. Když pošlete mail na uživatelskou podporu, to skončí v tom RTčku a tam se to potom dá a zpravuje. Teď ve stručnosti, co je LXC. LXC je technologie Linuxových kontejnerů, která funguje na úrovni operačního systému, to znamená vlastně všechny ty kontejnery, všechny, ty všechny virtuální servery, nebo jak by se to nazvalo, tak využijí jedno společné Linuxové jádro. Čili z toho vyplývají různé další souvislosti, například to, že to musí být Linux a že to, že to je vlastně to jedno jádro, čili co to jádro poskytuje, tak to je v dispozici v tom kontejneru. V tom Využívá standardní technologie jádra, to znamená hlavně c a jméný prostory. Není potřeba tam přidávat něco extra. Je to opravdu prostě ten, to jádro tak, jak je připravený, tak, tak, pokud se tam tyhle technologie zakompilují, tak, což u běžných distribucí je, tak, tak je to k dispozici. Dají se různě omezovat a prioritizovat prostředky, i když ne úplně všechny. Dají se pouštět privilegované a neprivilegované kontejnery privilegovaný, ty, to běží vlastně pod rutem, neprivilegovaný pod, pod, běžným uživatelem. Jsou k tomu nástroje nízkourovňový, který opravdu pracují prostě na, na, na úrovni spouštění těch kontejnerů, končování, vytváření, rušení a tak dál. Pak existuje vyšší nástroj LXD a potom možná znáte Proxmox, což je nástroj, který umí víc, virtualizačních technologií a jedna z nich je právě LXC. Výhody a nevýhody. Jsem to trochu zmínil. Proč no? Zmínil jsem ty základní vlastnosti a z toho vyplývají výhody a nevýhody. Za první zanedbatelná režie. V podstatě v tom LXC kontejneru to běží, dá se říct, prakticky to stejnou rychlostí, jako když to běží přímo na železe. Jako není, tam, není tam, že by si něco jakoby řešil nějak jako že by se třeba něco interpretovalo, nebo prostě běží to úplně stejně, jenom, jenom, s tím rozdílem, že se prostě používají nějaký specifický jmený prostory a ten, ta režie navíc je daná víceméně tím, že kdybyste to pouštěli všechno na, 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 jednom železe, tak se tam budou sdílet knihovny a podobně, což tady není. Tady, když máte x kontejnerů, každý něco běží, tak každý má ty knihovny svoje a vlastně celkově je to trošku pomalejší, protože ne, se toho tolik do paměti a, a jako prostě může, závislosti samozřejmě, samozřejmě na tom, kolik paměti a tak dále. Takže pak to jako může být pomalejší o něco, ale je to vlastně prostě nepatrný. Je to, využívá to standardní technologie, takže jako není potřeba nic instalovat, není tam nic, nic, co by mohlo přinést nějaký potenciální další problémy svojí rozbitostí, pokud to není rozbitý přímo v tom samozřejmě. Je to v hlavních Linuxových distribucích, což my třeba používáme převážně Debian, takže tam to samozřejmě je. E, jsou různé možnosti ovládání a zprávy, už jsem to zmínil, a je to technologie, která je velice aktivně vyvíjená, takže e, by se nemělo stát, že, že se to dostane do nějakého stavu, že třeba tam budou chyby a nikdo je už neopraví. RXC má ale samozřejmě i svoje nevýhody. Jak jsem to zmínil, běží na tom Linuxovém jádře stejným, takže tam může běžet jenom Linux je potřeba mít tu distribuci připravenou, čili nejde to udělat tak, že vemete instalačku staženou z nějakého serveru distribuce a, a rovnou ji pustíte. Nejde to, musí se to prohnat distrobuilderem nebo nějakým jiným podobným nástrojem, který z toho vyrobí upravenou verzi, která, která vlastně v tom kontejneru poběží. Některé prostředky nejde úplně jednoduše řídit. Třeba takovým typickým je diskový prostor, jako jsou na to, to způsob, jak se to dá dělat, abyste to omezili nějakým způsobem, co, co ten kontejner může spotřebovávat, ale nejde to, nejde to úplně jednoduše. Co je asi největší problém, aspoň teda, co jako jsem se s tím já setkal, tak je, je App Armor. App jestli jste to někdy slyšeli, je technologie zvyšující bezpečnost Linuxového jádra, protože standardně, když pustíte nějakou aplikaci pod růtem, tak ta aplikace může dělat prakticky cokoliv. Jsou tam nějaké capabilities, to znamená, že vlastně si může to omezit na jenom nějaký něco, co, co, ten, co ta aplikace potřebuje, ale musí to, ta aplikace udělat dobrovolně, vlastně pustit se s rootem, zahodí ty práva, které potřebuje, a nechá si ty, co potřebuje. A to není úplně ono, jako co, by, co by člověk chtěl, protože pak se může stát, že třeba někdo napadne nějaký repozitář, což se občas stane, a dá do aplikace něco, co tam nemá být. Jo, takže když budete mít třeba aplikaci Ping, která zjišťuje dostupnost počítačů po síti, tak aplikace Ping má komunikovat po síti a nemá co lozit po nějakých adresářích a něco tam číst nebo dokonce tam někam zapisovat. Takže vlastně přes AppArmor si můžete nadefinovat, že aplikace Ping bude umět jenom komunikovat takhle po síti, takhle omezeně, bude smít, smět číst jenom ty knihovny, které nutně potřebuje, a to bude všechno. Nebude smět nikam zapisovat, nebude smět nikam e, nikde číst, třeba z domovských adresářů uživatelů a podobně. A právě problém je v tom, že jako úplně ten to elixír se s tím armorem nemusí. Takže někdy, speciálně když v kontejneru e, běží na verze distribuce než, e, než na tom hostitelském systému, tak se stává, že prostě to někdy ne. Třeba to ne, vůbec nenaběhne ten kontejner, nebo naběhne, ale. Dělou se tam nějaké podivné věci, jako že třeba některé e, soubory, speciální soubory, které vedou do, do ovladačů jádra, tak e, se k ním nedá dostat a podobně. Jako je to takový kryptický občas a je potřeba v takových situacích si tam hrát s těma konfiguračního parametra a prostě někde něco povolit, co je normálně zakázaný. No a potom je, e, právě jak jsem zmínil, ty verze různý, tak nejenom a ApaRMOR, ale obecně ty verze někdy můžou dělat problémy. A speciálně, když jsou to verze hodně vzdálené, takže třeba, jako, dejme tomu od Debianu devítky dál, ty verze se tak nějak jako spolu srovnají, ale osmička a ještě si pamatuju dokonce se sedmička, tak tam to byla docela tragédie, instalovat buď to sedmičku na nějaký novější Debiana nebo obráceně, tak jako let, kdy se stalo i třeba to, že, že člověk chtěl ukončit kontejner, napsal v něm příkaz power off a ukončil se hostitelský systém. No. Že jako, to, to, není to, co člověk chce na serveru zrovna. No, takže prostě má to výhody a nevýhody. Teď proč to používáme? A musím říct, že když se o tom rozhodovalo, jak jsem mu toho nebyl. Jo. To rozhodnutí padlo už někdy mnoho let, mnoho let zpátky. A jako to, že to budeme používat do nekonečna, tak není dogma. Jo. Prostě používáme to, protože nám to z řady ohledů vyhovuje a pokud bude nějaká vhodnější volba, tak můžeme přejít na něco jiného. Ještě o tom budu mluvit později. Ta, ta zanebatelná režie je zrovna jeden z příkladů toho, proč proč používat. Můžeme na jedno železo naházet hodně kontejnerů. Pokud nejsou ty kontejnery žravý, ať už třeba paměťově nebo procesorově, tak jako, může, jich, může jich tam být třeba 50 a ani to železo nemusí být silný a prostě běží to v pohodě když jsou žraví, tak jako to je problém, že už tam máme, když tam budeme mít uh, třeba 10 kontejnerů a každý si veme 50 procesorových jader, tak jako, to moc fungovat nebude. Ale tím se nedá nic dělat. Prostě to, to žádnou virtualizací nebude fungovat obstojně. To je potom potřeba to rozházet na víc uh, Dá se to snadno zpravovat a to jak automatizovaně, tak ručně. Automatizovaně Myšle přes Ansible to všechno není úplně automatizované, je to poloautomatický, řekněme, že člověk dá impuls tomu, aby si něco provedlo, ale ten zbytek už se udělá sám. A ručně ve smyslu, tenhle kontejner se dá vypnout, dá se přesunout někam jinam, dá se jednoduše zarchivovat a různě prostě s tím dělat věci. Přejmenovat třeba tak. Všechny servery běží na Linuxu, takže nemusíme řešit to, že že by bylo potřeba nějaký jiný operační systém. A ohledně těch distribucí, tak většinu, na většině máme Debian, máme serverů z Ubuntu, ale to postupně odbouráváme. A vlastně i, i to Ubuntu s tím Debianem se snesou velice dobře. Máme nástroje v Anciblu, znamená, máme tam role, které jsou na vytváření těch kontejnerů, na úpravu a na migraci. Že můžeme migrovat, prostě pustí se jeden příkaz a ono to, ono to odmigruje, odmigruje, ten kontejner někam jinam. Máme monitoring v Zabixu, takže v tom Zabixu můžeme monitorovat, co se děje, jestli, jestli ty e, kontejnery žijou, jestli moc nebobtnají třeba a podobně. Můžeme využít další nástroje, ten zmíněný Proxmox třeba. Tak, vytváření kontejneru. Funguje to tak, že v Ansible existuje modul Elixir potřebičkový kontejner a ten dokáže vytvořit kontejner prostě v nějaký, nějaký jednoduché podobě. To znamená vlastně to vytváření, když se pustí ten, ten Ansible playbook, tak jako první se vlastně zavolá, zavolá task s, to, s tím modulem a vytvoří se základní kontejner. Ten, ten ovšem ale nevypadá tak, jak bychom ho potřebovali, takže první věc, co se udělá dál, tak je, že se veme konfigurace Perečeno se šablona a pomocí té šablony se vygeneruje konfigurační soubor. Bohužel máme ještě nějaký starý Ubuntu, kde je pořád LXC2, jinak drtivá většina už teda v 3 a kvůli tomu musíme mít ty šablony jako dvouúrovňový. Že máme vlastně první šablonu, která vyrobí šablonu, a šablony se teprve udělá konfigurační soubor. Jo, protože oni v té verzi 3 totálně převorali konfiguraci, přejmenovali se některé parametry, udělali se tam nějaké hierarchie a podobně a prostě je to naprosto nekompatibilní. Takže migrace z dvojky na trojku se dá udělat jedním příkazem, něco tam na to je, ale prostě ty konfiguráky se musí takhle řešit přes vlastně jakoby šablonu ze šablony. Další věc je konfigurace síťových rozhraní, což je standardně statická, to znamená, Máme adresu, která tam bude na furt, takže ta adresa tam, se tam generuje. A ještě teda podotýkám, že na drtí většině serverů máme jenom IPv6, protože čtyřkových adres je málo a k ničemu je nepotřebujeme. Prostě ty servery komunikují jenom uvnitř, takže není potřeba není potřeba čtyřková adresa. To, co je vystavený ven, tak má čtyřkovou samozřejmě, protože bohužel je to stále potřeba. Poté, co se tohle udělá, tak se ten kontejner restartuje, čili on naběhne už s novým konfigurákem, má správnou adresu, má další parametry, to znamená, tam se nastavuje potom e, věci typu i MAC adresa, třeba jaká se má udělat, jaká tam má být e, ochrana, že to zase může být různá úroveň ochrany, jestli třeba můžou být vnořený kontejnery, což používáme na, Myslím, že to je u fora, že, tam je vlastně běží ještě do v tom, tom LXCčku uvnitř. A nějaký další specifický věci, že třeba připojou nějaký fail systém, ještě další. To třeba je případ nějakého zálohování, kde, kde vlastně běží ten kontejner na jednom fail systému a pak je nějaký fail systém zálohovací, který je větší a který, je, který se připojuje extra. E, Dalším krokem je příprava spuštění se za serveru protože Ansible komunikuje pomocí SSAčka, čili ty kroky, co jsem zmínil předtím, se dělali všechny na hostiteli. Vlastně na tom hostiteli se vytvořil kontejner, božila se tam ta, ta konfigurace, všechno se nastavilo, restart, to všechno jde udělat na hostiteli, ještě vlastně se připraví ten SSH server a pak se e, pak vlastně už se komunikuje s tím, hosti, s kontejnerem, s tím virtuálním serverem. E, po SSAčku se tam nastaví specifická konfigurace systém D, protože zase je to prostě takový, tak, taková ne, jedna nevýhoda, že, že některé věci musí v tom, v systém být trošku jinak. Je to jednak, jedna právě jako ve vztahu mezi těma verzema, že někdy potřeba tam nějaký parametr přidat, Uh, povolit něco, co je standardně zakázaný, anebo jsou tam věci typu spoždě, spožděný spuštění nějaké služby, protože se nám stávalo, že, že prostě ty LCČka když všechno jako by naběhlo, tak třeba ne ne se nepovedl bind na nějaký port, jako ne na to, čím to je, ale prostě adresa tam byla, všechno se to tvářilo, že to funguje, ale když to proběhlo hned, tak to selhalo. A třeba Redis má takovou nepříjemnou vlastnost, že když se mu nepovede bind na, na vnější port, tak monější port na vnější adrese síťový, tak on napíše do logu chybovou hlášku, ale běží dál. A pokud se to ne, my tohleto teda detekujeme za Bixem, ale uh, pokud by se tohleto prošvihlo, tak, uh, tak vlastně se může to všechno tvářit, že to funguje a ono to přitom nefunguje. Jo, pak se to odhalí někde jinde, protože nějaká jiná komponenta začne řvát, že, že nemůže jít do, do Redisu, a, ale ten problém bude v tomhle. Takže musí se tam do toho systému něco přidávat. No a pak se nasazují standardní role Ansible, kterých máme strašnou spoustu, jsou nějaký společný, jako jsou věci typu e, nějakých standardních uživatelů, nějakých, e, nějaká sada balíčků, která se instaluje všude a tohle to se všechno ponasazuje. A pak se nasazují specifické věci, to znamená, že to je třeba, nevím, poštovní server, tak se tam nasadí postfix, se nasadí tam nějaká konfigurace jeho a tak dále. To už potom je případ od případu. Úpravy kontejneru. Standardně všechno se dělá přes Ansible, to znamená, dělá se úprava někde v nějaký proměný nebo v něčem a pustí se znova role, která vytváří ten kontejner vlastně a ona udělá ty změny a ten kontejner se upraví. to znamená, vlastně, pokud se nehrabe vložně do nějakých úplně základů, tak, tak to proběhne velice snadno, jinak pokud se mění něco zásadního, tak, tak tam může být trošku problém, že třeba něco je potřeba doladit ručně. ale to nastává málo kdy, jako většinou. Prostě to proběhne, kontejner se restartuje a běží to ponovu. Jo, třeba síťovou adresu je potřeba změnit. Úpravy uh, základu tak tam, tam, někdy je potřeba opravdu jít do toho ručně a něco tam, něco tam poštelovat, protože ta rola není připravená na všechny eventuality, které můžou nastat. Takže někdy opravdu to vyžaduje ten ruční zásah. Teďka si nespomenu, kdy, na naposledy jsem něco takového dělal, ale vím, že nějaké případy byly. Migrace. Chceme občas migrovat kontejnery. Jako důvodů je spousta, že jo, třeba server nestačí fyzicky, tak se přidá nějaký další a chceme tam nějaký virtuály odstěhovat. Nebo je potřeba s tím fyzickým serverem něco udělat, bude to na díl, tak se, tak se virtuály odstěhují dočasně jinam a pak se zase vrátí. Chceme, aby to bylo pomocí Ansible, chceme, aby to bylo jedním příkazem, aby se nemuselo dělat nějaký x kroků, protože když nic jiného, tak, tak člověk má tendenci to udělat v jiném pořadí nebo něco zapomenout, Uh, co, co, nejmenší výpadek, s tím, že teda jako není to tak, že by, že by ten výpadek, uh, že by nám vadilo třeba výpadek v řádu vteřin, to, to ne, ale jako by to vypadalo na hodinu, tak už to bude problém. Uh, data musí jít přímo mezi těma hostitelema, což jako, když si představíte, že ten server má řádově třeba terabajty, ten, ten kontejner, ne každý, ale jsou takový, a že byste to tahali k sobě a pak zase někam, to by nebylo asi úplně to pravý ořechový. Jako když jsme to dělali kanceláři, tak tam to relativně by, proběhlo rychle, ale během covidu všichni na home office a teďka věc, kdy nějaký vede selko a podobně, který měl upload třeba 5 megabitů, tak jako potom to, to, to by teklo hodně dlouho. Když, když nastane přerušení, tak to musíte navázat. Ne, že se to dostane někam do půlky, a dostane se to prostě do nějakého rozbitého stavu a už nepůjde, nepůjde, co s tím udělat a bude se to muset třeba vlíst fyzicky na, na, ten, nebo na ten fyzický server vlíst a tam něco smazat nebo to, tak to nechcem samozřejmě. E, musí jít určit zdroj cíl a jenom jeden z nich, protože standardně máme definovaný v proměný Ansible, kde ten kontejner běží. Jo, takže my to můžeme chtít udělat tak, že se to přesune jinam, víme že, by, víme že, je to tady a chceme to přesunout jinam, tak se zadá jenom cíl, nebo víme, že to běží někde a chceme, chceme to na zdroj, to znamená typicky dočasný přemístění nám a pak vrácení zpátky, a nebo chceme odsaď sem bez ohledu na to, co je v konfiguraci, že to musí to jít všechno. A e, na zdroji mostiteli musí se ten kontejner archivovat. Kdyby se něco stalo, může se to prostě nějak rozbít, něco, tak tam prostě musí být zaarchivovaný. Pak se to smaže, ale to, to až v situaci, kdy, kdy víme, že je to v pohodě a že, že už to běží s problém. Řešení. E, řešení probíhá tak, že se vytvoří SSH spojení z původního hostitele na novej a synchronizuje se pomocí rsyncu. To má několik výhod. Za prvé, je to standardizovaná věc, která jako je Vyzkoušená funguje. Za druhý je ten přenos efektivní. Přenáší se jenom změny, netá se to všechno. A celý se to relativně dobře nastavuje. Co je potřeba udělat předtím, než se přenáší kontejner. Tak v první řadě musí proběhnout výměna klíčů. Protože stávající stav je takový, že máme fyzické servery, který spolu žádným způsobem nekomunikují. Nemají, nemají, žádný klíče toho druhého a mají zavřený firewally vůči sobě. Prostě jako standardně prostě firewally nastavený tak, že jsou povoleny jenom, jenom, prostě porty z určitých adres a to ostatně všechno zakázaný. A to tady ale samozřejmě potřebujeme otevřít. Čili vlastně první fáze je, předají se klíče, znamená, vytvoří se klíče, které jsou jenom pro tenhle ten jeden účel, veřejná část se předá, jo, musí se předat, tady se udělá uživatel, musí se jeho veřejný klíč žádná na ten cílový server a e, veřejný klíč toho cílového serveru se musí přenést zase zpátky, aby věděl, že se připojuje na správnou mašinu. Musí se nastavit se záčko patřičným způsobem, a co, což jako vyplývá z toho, že to probíhá pod routem, a, a vlastně root je standardně, přihlašování ruta je standardně zakázaný. A musí se samozřejmě otevřít firewall. No, takže vlastně proběhne, proběhnou tyhle ty kroky, pak proběhne přenos a ten se dělá tak, že se synchronizuje za běhu a synchronizuje se dvakrát. Protože když ten server je větší, tak ta synchronizace nějakou dobu trvá a než doběhne do konce, tak už tady můžou nastat docela velké změny a už potom ta dos, finální synchronizace by trvala dlouho. Takže tohle proběhne jednou, když je server velký, jak to běží třeba dvě hodiny, pak se to. Pak to, pak to se to pustí znovu od začátku, samo, ne, že by se to dělalo ručně. Samo se to pustí, proběhne to třeba za pět minut, pak se ten kontejner vypne, pak se dosynchronizuje tak, aby to bylo čistý, že tam vlastně nejsou žádný nekonzistentní, nekonzistentní stav souboru, ale je to prostě jako čistě ukončený. Takže to potom proběhne třeba 10-15 a pak se změní konfigurace. má potřeba potom vlastně upravit tu konfiguraci tak, že je to už to, že to vlastně někde jinde. Pak se musí samozřejmě udělat ještě úklid. To znamená zavřít firewall, vrátit konfiguraci, jak byla, toho se záčka a smazat klíče. Prostě dát to do, do toho stavu, jak to bylo předtím. Je to udělané i tak, že se dá udělat jenom příprava. Protože stane se to, že, že prostě nevím, jak dlouho to poběží, a je třeba nějak jako relativně pozdě, a e, řeknu si tak, jako nechci to dostat do stavu, že, ten, že to budu muset nějak sestřelit, a, nebo, nebo to nechat běžet, ale vlastně e, ono to někdy doběhne a já nevím, kdy to doběhne, a ono se to pak vypne v ten nejnevhodnější moment, a ten server pak nepoběží, ten ten kontejner. Takže se dá udělat jenom příprava, že tohle to všechno proběhne, ale zastaví se to před tím vypnutím. To znamená, udělat se ty dvě synchronizace, všechno se zase uklidí. A, ale kontejner běží dál. Takže to doběhne a já k tomu přijdu třeba, nevím, tohle to pustím, běží to a jdu na oběd, vrátím se z oběda, vidím, že to doběhlo a pustím to už na ostro. Takže potom vlastně to proběhne všechno znova, ale ty synchronizace už jsou rychlé, protože to, to dlouhý proběhlo a už se to dodělá už to, je to, třeba celý za, za, za půl minuty hotový. Je to udělané tak, že se ten kontejner nezapne sám, Protože občas je potřeba se do něj podívat a zjistit, jestli ta konfigurace je správná, jak, jak má být. To znamená, prostě vlastně nezapne se a je tam i schozený, schozený autostart, takže kdyby se náhodou něco stalo, třeba se z nějakého důvodu restartoval ten fyzický server, tak ten kontejner nenaběhne. Co se týká výpadku tak záleží na souborovém systému, protože vlastně v některých případech to může trvat díl, ale jako výpadek jako takový toho kontejneru pod jednu minutu. V některých případech může být fakt strašně, malý, strašně protože si to fakt proběhne, je to hotový, já se podívám, všechno je dobré, pustím ho, může to být třeba 10 vteřin. Jo, ale uh, může se dít to, že, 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 nefunguje úplně síť, což prostě nevím, nevím čím to je, jestli to prostě dělají switche nebo to, ale že jako někdy, někdy, prostě ten kontejner začne ko komunikovat s, některými některýma ale třeba s některýma ne. Jo, prostě tam nastává nějaké. Takže jako výpadek dostupnosti zvenku může být delší, může být třeba někdy v řádu minut, ale, ale delší ne. A server jako takový ten naběhne velice rychle. Tak, kolik máme hodin, já se jenom podívám, jak na tom jsme, 37, to ještě možná nějakou krátkou ukázku stihneme. Co dál? Chceme to dělat líp, takže zvažujeme nasazení Proxmoxu, což by mělo tu výhodu, že kromě LXE podporuje i KVM. Takže, když jsme potřebovali něco jiného, to znamená nelinuxový systém nějaký, nebo lepší podporu pro Docker, protože ten s tím LXE se úplně nesnáší dobře, nebo nějakou větší izolaci, tak ten Proxmox by řešil obojí má webový rozhraní, má konzolové utility, má REST API a má dokonce moduly pro Ansible. To znamená, že se dá vlastně úpravou těch rolí přejít hladce na to, že by se to spravovalo přes ten Proxmox, a, ale vlastně ty role by se chovaly víceméně stejně jako teďka. LXDčko taky je možnost. RXD používáme pro testovací farmu, ale pro, pro server jako takový ne. Samozřejmě ještě možnost něco úplně jiného, vznikají nový nástroje, dalo uh, by se jít prostě nějakou jinou cestou. Jednou z by mohly být třeba Kubernetes nebo nějaký jiný způsob uh, konte kontejnerizace, nějaký koby odlehčnější, protože teď vlastně máme nějakou jednu funkci. Máme třeba jeden virtuál, který se stará o dávkové věci, to znamená prostě rozesílání nějakých reportů a podobně. A ten virtuál je plnotučný, je tam prostě všechno, je to celá Linuxová distribuce, kromě jádra pochopitelně, přestože to není potřeba, jako v podstatě by tam to stačilo mnohem míň. Takže jako dalo by se jít i touhletou cestou, jo? ale se by to znamenalo věnovat se nějaký netriviální čas studiu, co je potřeba udělat, jak to změnit, co, co vlastně eh, vůbec jak to celý navrhnout a tak dále. Tak, jako, do no budoucna je to, je to jedna z možností taky. Takže zatím děkuji za pozornost. Ještě jsem neskončil, a ještě se pokusím tady o, o ukázku, jestli technika dovolí. Tady musím pře se přehodit. Tady. Tak to, co jsem tam teďka napsal, to je příkaz na spuštění playbooku. E, ty parametry. C, -čko, to je check mod, čili e, že to nechci spouštět doopravdy, ale jenom, jenom, to vyzkoušet teď moment, tak momentálně. D, -čko, je to ukazuje, jaký změny to dělá. L je na jakým na jakým stroji se to pouští a v ečku jsou definované vlastní proměny. Tady vidíte, že cílový hostitel je ten vir 12 Turist.cz a je tam only prepare, což je to, jak jsem zmínil, že to je jenom příprava, že to vlastně nic nemigruje v tu chvíli. Že mu to jenom udělá nějaké kroky, a, ale ne, to ne, tu vlastní migraci. Takže to pustíme, a, ah, to by se po mě Už. Tak, takže on. Ajaj. Ajaj. To je divný. Jako penku puštěnou mám, takže by to mělo běžet, ale. Tak to teda nevím. něco se, něco se stalo špatného, nevím co. Ale už jsem to použil tady nestihl vyzkoušet předem. Tak se omlouvám, ale prostě nějaký problém na ten server se nedostanu. Jako, měl bych se dostat, jo? Prostě, když jsem připojený VPN -kou v naší síti, tak bych ho měl vidět. Ale prostě nějaký důvod se na ní teď nedostanu, nevím, nevím proč. A že jako v podstatě viděli byste to, co jsem říkal. Jo? To znamená, že proběhnou ty kroky, jak se e, připraví ty klíče, otevře se firewall, přenesou se data a tak dále. Jako to všechno proběhne a pak zase ten úklid. Jo, jako viděli byste ty výpisy. To bohužel teď se mi nedaří tam dostat, takže se omlouvám ještě jednou, že, že vám to neukážu, ale e, prostě viděli byste to, co jsem říkal. No? Jako jenom v tom výpisu toho, toho Ansible, co dělá. Takže děkuji za pozornost a jestli máte dotazy, tak rád odpovím. Možná na mikrofonu, už tak, nevím, jestli zaplej. Jo, děkuju. Já jsem se chtěl zeptat, jaký používáte file systém na těch hostech a potom, jestli ty kontejnery jsou Ekoby přebridžovaný do té stejné sítě, nebo jestli tam máte nějaký overlay sítový, v které jsou jako jenom ty kontejnery a ty hostiné. Je tam, je to, jsou přebridžovaný z toho od konce. A co týká file systému, tak drtí většině je to X4. Máme tam na několika místech BTFS a myslím, že není nikde jako file systém vyložený, na který běží ty kontejnery, ale pro některé úložiště, kde se ukládají data, tak používáme Butterfuss, protože z toho využíváme snapshoty a subvolumy a takovéhle věci. Ahoj, já se chci zeptat, do jaké míry to zvládáte všechno pure Ansible a má jeho vestavnýma modulama, jestli si třeba nepíšete nějaký vlastní moduly, Máme jeden vlastní modul, teď si nespomenu úplně na co. A... Abych to možná šel, ale teď to ne, nebudu držovat. E, jeden vlastní modul na nějakou drobnost, ale jako většině jsou to, jsou to standardní věci z, z Ansible, plus teda něco se skriptuje, že prostě někde, speciálně třeba u starších věcí, vím, že s OpenSSL byl problém, že, že některé věci v Ansible nebyly si generování e, soukromých klíčů něco takového. Takže to se tam skriptuje, se prostě volá úplně sel, ale jako řekněme 99% je, je čistý Ansible. Dobrý den. Zmínila jste, že používáte Ansible? No. E, ne, pardon, Jenkins. A zajímalo by mě, jestli se vám povedlo naintegrovat třeba Workry jako dynamický kontejnery. E, to jsme neřešili vůbec. Není to takové, tam, tam je to natvrdo a Zkoušeli jste LXC nějak provozovat na Turisu, na tom hardwaru? Samo, samozřejmě je to, je to, jedna ze standardních věcí, takže, jak už jsem o tom mluvil, prostě máme i na tom našem repozitáři předpřipravený image těch standardních distribucí, takže je to normálně, prostě dá se v přímo reforzu zakliknout balíček LXC, ono to nainstaluje, a dá se prostě si tam vytvářet kontejnery. Je to pochopitelně omezený tím, co to hardware zvládá. Jo? Takže je to prostě není tam moc paměti, není tam, kdo ví, jaký procesorový výkon. Takže jsou to nedejší zázraky, ale, ale běží to tam bez problémů. Já um, tady mám ještě jednu otázku. Zmínil se, že máte i nějaké uh, virtuálky, jako plné virtuálky. Um, jaký jsou úskalí a co všechno jde do toho kontejneru nadspat. Nebo jestli tam vyložený nějaký use case, který vyloženě do kontejneru nejde a po případě proč? No, uh, use case, který, kterým se potýkáme zatím a že to pak se beří trošku jinak, uh, tak je s tím dokrém, že to je vlastně kontejner v kontejneru. Konkrétně se to týká uživatelského fóra, který běží na diskurzu a diskurs prostě ty tvůrci distribují prostřednictvím nějakého Docker imidže, plus navíc ještě k tomu jsou jejich vlastní nástroje, takže to není úplně čistý Docker. A jsou s tím problémy, že, že třeba selhává aktualizace a podobně. Jako jsou s tím docela pekla, že některé verze aktualizovat jdou, některé nejdou, musí čekat na další verzi, prostě jsou s tím, jsou s tím kopec problémů. A, to by asi líp fungovalo, kdyby to běželo někde na čistém železe, nebo prostě na nějakém virtuálu třeba jiným a ne v tom LXCčku. Prostě tam je něco, co jako co nějak tomu vadí. Jaké zložité je přecházet mezi verziami toho LXCčka, viděl jsem tam 2 a 3, aktuálna je 5, nemýlim se, mělím se. Takhle, ve standardním Debianu je ta trojka, takže novější verze jsme vůbec neřešili zatím. A co se týkalo přechodu z dvojky na trojky, tak víceméně to znamenalo, když nepočítám to, že bylo potřeba udělat to řešení s těma šablonama, který ale zase, až, až se zbavíme těch starých, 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 věcí, tak to zrušíme samozřejmě, ale tak je to jednoduchý, protože na to existuje nástroj, který to překonvertuje. Elixce jste tam měl napsáno, že má malý výkonnostní dopad. Zkoušeli jste někdy měřit Elixce versus Docker třeba, nebo nějaké jiné alternativy? Neskoušeli. Tohle to vychází Víceméně z toho vlastností těch kontejnerů, ne, ne z nějakého měření. Jo? Jako samozřejmě měření, měření by bylo, bylo lepší, ale ono je trošku problém, že jako ten Docker není úplně to samé jako tohle. Jo? Jako ten Docker prostě má nějaký způsob, jak, se, jak se s ním dá potom pracovat. A takže třeba nepoužívání dokru, je daný víceméně tím, že vlastně tohle poskytuje větší svobodu té práce s tím. Jo. Prostě chová se to, jako by to bylo železo prakticky, akorát je to prostě běží takovým způsobem. <těk> Říkal jsi původně, že při té první fázi vytváření těch mašin se nastavují IP adresy nějakým způsobem staticky. Odkud si to berete a ještě si říkal megadresy? adresy? Mac adresy, tam, je vlastně, tam se nastavuje maska, která odpovídá tomu, vlastně na jakém tom hostiteli to běží, jo, aby, to, aby vlastně na každém ty samotné adresy, MAC adresy se generují už automaticky, ale e, vlastně nastaví se maska, aby bylo jasné, že prostě na, na jednom hostiteli se vybírá MAC adresy z určitého prostoru a na jiném zase z jiného. A co se týká těch IP adres, tak e, používáme na úrovni celého CZNICu Netbox pro zprávu vlastně veškerých těch, těch prostředků, nejenom adres, ale i další věcí okolo serveru. A takže tam vlastně se ty adresy nastavují a vždycky bírá se prostě podle nějakého klíče, Někteří bereme tak, že jdou jedny po druhý, ale pak třeba pro databáze se používají se z, z jiného, podprostoru, vlastně, aby jsme v tom měli trošku pořádek. Takže tam potom se vedeme další adresa a, a, ta adresa se přidělí. Plus ještě vlastně máme to, že u těch veřejných, tak tam, tam zase u šestkových adres to děláme tak, aby to nějakým způsobem korespondovalo s těma čtyřkovými. Jo, jako ne, ne, nedělá se to tak, že by odpovídali přesně, protože čtyřkový jsou dekadický, šestkový jsou hexadecimální, takže když je adresa třeba, já nevím, 12 na konci, něco je předtím, že jo, na konci je 12, tak my použijeme 12 v obojím, přestože to znamená v šestce už něco jiného, protože to hexadecimálně je něco jiného, ale a prostě, aby jsme to měli jako vizuálně stejný a ne, ne, nevznikal v tom pitečně nepořádek, tak, tak, to máme udělat takhle. Takže se vlastně přiděluje se to ručně. Vlastně, je to nový server, tak se do netboxu přidá záznam, tam je to vidět a zároveň se přidá do, do toho souboru fanciblu, do, vlastně, do toho konkrétního hostitele. Tak poslední, Děkuji Lukáši za prezentaci.